Maminka je hezká. Moje maminko, mě se líbí, že my se s ní koupeme. Maminka, mě se líbí, že má černý vlasy a že je milá. Raději mě s maminkou jen čtu a vaří. Moje maminka je hezká. Já mám rád, že se s maminkou koupu v bazénu. Maminka je hezká. S mojí maminkou nejraději vařím. Moje maminka je hezká, líbí se mi na ní, jak má hnědý vlasy. Mojí maminkou nejraději uklízím a vářím. Moje maminka je jedna. Budu jakať koupám v bazénu. Moje maminka je krásná. S mojí maminkou nejhadši vaši a uklíši. Moje maminka je moc hodná a nejraději s ní peču. Moje maminka je hodná, nejvíc na ní líbí hledý oči. Maminku se nejraději koupám. Maminka je nádherná a je milá. Mojí maminkou si nejraději hraju s panenkama. Moje maminka je milá a hodná. Maminkou nejraději chodím na procházky. Maminka je hodná a nejraději s ní hraju. Maminka má ráda barvu růžovou. Moje maminka má ráda modrou. Moje maminka má ráda růžovou. Moje maminka má ráda tyrkysovou. Moje maminka má nejraději asi červenou. Moje maminka má ráda červenou. Maminka má nejraději červenou. Maminka má nejraději růžovou. Moje maminka má nejraději bronzovou. Moje maminka má ráda červenou. Tatínek je silný, s ním chodím do Holubický. Můj tatínek je hezký. Můj tatínek si se mnou nejhadši chlaje. Tatínek je hezký a je silný. Nejděj s tatínkem koukám na filmy nějaký. Tatínek je hodný. Nejradši s tatínkem chodím na výlety. Tatínek je šikovný, nejradši s ním pracuji. Můj tatínek je silný. Nejraději s ním chodím na box, s ním boxovat. Tatínek je moc hodnej. Mám nejradši, když nám dělá večer popcorn. Můj táta je silný. Raději s tatínkem negápím. Tatínek je silný. Raději se s tatínkem hrát. Můj táta jezdím na kole a je silný a hodnej táta. Můj tatínek je silný a nejraději s ním dělám pizzu. Tatínek je silný. Nejraději s ním dělám, že s ním sportuju. Můj tatínek je moc hodný a nejraději se s ním pouštím na počítači videa. Můj bráška je mladší a jmenuje se Páťa a rád se s ním prolejzám na prolejzačce. Budu mít ještě jednoho sourozence. Radši jeho holčičku. To můj starší bráška jmenuje se Péťa. Chtěl děl, jezdím na kolobrindě. Moje sestřička je mladší a jmenuje se Julenka. Asi nejraději se hraju. Můj brácha je starší a jmenuje se Mark. A nejraději se s tím hraju. Moje sestra je starší a jmenuje se Kristýna. A já s ním chodím na výlety. Mám brášku Toma a ten je větší. A nejraději s ním si hraju. Já mám brášku a jmenuje se Ríša. On se na mě kouká, jak boxuju. Mám svýho blásku a jmenuje se Matyásek a nejvíc si s ním povídám. A je mladší. Já mám sestřičku a je větší, takže je starší a ráda se s ní hraju. Jmenuje se Sárinka. Já
Má sestřičku starší a ona se jmenuje Sašenka. A v postýlce s ní ležím a jde koukat kočky, které oni koukají dolů, nebo oni lezou na stěny. Mám sestřičku Vrášku a další sestřičku. Jedna je o kousek větší, jedna je trošku menší a jedna je nejmenší. Jedna se jmenuje Kajlinka, ta nejmenší, a ten trošku větší Maxínek. A Vikinka se jmenuje. My radši s nimi lumpači. S Elinkou si ráda hraju s panenkama, což moc nechce. A s Toničkem si ráda pomáhám. Tonček je mladší a Elinka je starší. A já mám staršího bráchu Davídka a nejraději s ním jezdím na kole a předháním ho. Mám staršího Martinka a mladšího Vektoru. Za Martinem hraju jim fotbal a Vektorem běhám. Já mám starší sestru a jmenuje se Evička a nejraději s ním vyrábím. Já mám babičku Haničku a ještě mám babi prababi a jednu mám ještě na Včenkově. Děda Jarda. A druhý se jmenuje děda Petr a třetí se je taky Jarda. Mám babičku Sváťu a babičku Ari a dědečka Koslíka. Babička Helena a ta druhá se jmenuje babička Radka a pak mám ještě babičku Evu a dědu Jardu. Já mám babičku Jeřinku a dědu Štefánka. A ještě mám jednu babičku. Moje babička se jmenuje teta Ia a dědeček Péťa. Moje babička se jmenuje babi Eva a mám ještě dva dětečky a jednu babi. Babi se jmenuje, můj děda se jmenuje František a moje babi se jmenuje asi Blenka. Mám babičku a dětečka. Mám babičku Bětku, babičku Janu a dědečka Jirku. Dědečka Míru a dvě babičku, Libušku a ještě druhá se jmenuje Libuška. Oblíbená barva je červená. Já mám nejoblíbenější barvu modrou a mám moc ráda ovce. Já mám ráda fialovou a zvířátko mám ráda proměňáka. Moje oblíbená barva je zlatá a pejska mám. Já mám rád barvu zlatou a mám rád králíčky. Já mám ráda světle růžovou. Mám ráda za zvířátko kočičku. Mám rád barvu zelenou a mám nejvíc rád zvíře králíka a pejska. Já mám nejradši duhovou barvu a mám nejradši zvířátko koníka. Já mám nejraději světle růžovou barvičku
a mám nejraději za zvířátko plameňáka. Babička nejoblíbenější je úžová. Zvířátko je moje nejoblíbenější kočička. Já mám nejraději barvu černou a nejoblíbenější zvíře mám koníček.